Dobrý den, právě se nacházím u panelového domu na Kotorovské ulici. Vlevo je knihovna, tramvajová zastávka, vpravo je bazén Slovany, galerie Dvořák, pošta a další tramvajová zastávka. Přede mnou je základní a mateřská škola a za mnou je vchod, ve kterém prodáváme byt 2+1 s balkonem. Byt má plastová okna, jinak je v původním, ale zachovalém stavu a je připravený pro nového majitele, který si ho upraví přesně podle svých představ. Byt má k dispozici vlastní balkon, což je určitě výhoda. A dům je kompletně zrekonstruovaný, dělala se revitalizace, střecha, plastová okna a plánuje se nový výtah. Parkovat lze za domem ve vnitrobloku a v okolí domu. Jmenuji se Hanka Procházková, jsem z realitní kanceláře Taurum a pokud máte zájem o více informací anebo prohlídku, zavolejte mi nebo napište, ráda se tady s váma sejdu a byt vám ukážu.